In the beginning, the most important part is to choose a direction, name, and vision of the whole project, especially at the camper. Obytný vůz jsme chtěli pro cestování a objevování a má být určen pro lidi, kteří mají rádi přírodu a cestování. Každopádně nesmí chybět místo na spaní, úložné prostory, ale má to být I taková pojízdná kancelář, takže určitě počítačové vybavení. V autě bude použito mnoho recyklovaných materiálů, z nich největší část bude v interiéru. A jelikož je to elektroauto, tak v přírodě nezanechá žádnou uhlíkovou stopu.